Checkered flags out, E19. Exit's clear. Stay behind the white line. Okay, Lucas, we've got 14 minutes to get a decent lap in. Your brakes are cold. Take it easy. Left side. Clear left. White flag, mate. Yellow flag in sector 2. Done yet? Cool, so now. Green flag, sector 2. Incident in sector 2. Sector 2 is yellow. Yellow flag. Zatím jste oba před Horváta. Incident clear. Green flag. No, ale on to počítá mezi čas už. Jakože jo. Horvát je až 8. No, tak. Arela Filip Jan Bakus. Jaký první? Taky vole naladil, vole, a už ne. 132.9. Taky naladil se tam, vole. Sector 2 is clear. Ah. Sector 1 is yellow. Green flag, sector 1. Tak si kde zase vyhrát, vole. Your brake temperatures look good. White flag. Okay, Lucas, we estimate you've got 5 minutes of fuel remaining. Yellow flag, sector 2.
flag. Green flag, sector 2. Incident clear, green flag. Yellow flag. This lap won't count. Watch those track limits. Green flag. 10 minutes remaining. 10 minutes. Jak to? To bylo poslední tajce, ne? Aha, jo, jo, pravda. Tyhle, 3 desetiny jsem mezi kám. 6 z toho. Tak to je hodně škoda. Very little fuel left. In this lap, box this lap, please, Lucas. Asi musím užít ještě pivka od zítřka, mám antibiotika, vole, na to tak jsem dostáhl na srdní k tomu. A ještě musím zítra Kobu dělat jako kvůli tetanovce, vole, píče. Sector one time is good. Bakus, ty vole, nic moc. Tak je na tom Jess. Jess je hnedka před Bakusem. 34. 34.3. No a Bakus. Babarou, vole, 32.7 už. Sector 3 is clear. No, jak se to, ale první sektor máš rychlejší zatím. Druhý taky. Já jsem postavil poslední zatáčku, měl jsem na něj, ne? Pár prdela. P2, good lap. That's your quickest today. That lap was a 132.9. Haluza, ty vole. Ty vole, škoda. Co ty, tady ta trojka, on se tam někdo přede mnou, vole, rozsykal. To tam mělo od kouře. There's a car behind, take care, rejoin him. Blue flag. Your brakes are cold, be careful. Yellow flag, stay sharp. You're clear, incident clear. Sector 1 is clear. New fastest lap for Abreu, 132.4. Blue flag. Ty vole. Sector 2 is yellow. To nedává nic. To jsou ty rovinky, no, to RPčko, to je tady. Sector 2 is clear. Vteřiny, no. The guy behind has just done a 133.2.
Ty vole, ten zlobí. OK, Lucas, 5 minutes to go, 5 minutes left. No, ale je to hlavně. Taky bych to bral, no, kdybych to bral předtím takhle. Podrifte. Já jsem si říkal, že to mělo nějaký divný ten. Track limits, come on, this lap will be deleted. To chtěl zkusit trošku díl, ale... Yellow flag. Zkusím ještě jedno kola. To říkáš celou dobu. Green flag, all clear. Jsou 4 minuty ještě. Flag sector 2. Ty vole, ne. Ne, já to nedávám 3 litry, vole. Je to cíkno. The guy behind has just done a 133.1. Kolik to žere na kolo? Dva a půl, což jede na kolo, ne? Audi nežerou víc. Yellow flag in sector 1. It looks like Binnesley has binned it. Green flag sector 1. Forsberg až 16, to bylo 34.3. Tam je do 18. místa, vole 34 a pak až je. Takže je můj ten. Yellow flag sector 2. Jo, ale Darela má 33. Yellow flag, stay sharp. Incident clear, green flag. Just 2 minutes left, 2 minutes to go. Your brake temperatures are fine, mate. To jsi to trefil jak svině. Kámo. To musí být, vole. That's your fastest lap today. That puts you 0.3. Yes, ty vole. That lap time was 132.7. Teď jsi to trefil jak svině. White flag. Přesně tak jsem to potřeboval i předtím, jak jsem vezl i ty 0.3. Co natankovat?
No, asi bys měl. Jestli to nechceš jet s tím zbytkem. Checkered flag, V2. To jsem jde nastartoval, tyjo. Já dám 105. Jsem dal taky 105. No to ne, ale a... špatně, když to bylo plný. Já si musím dát gumy teda, jestli to dojedu vůbec. Tak já si myslím, že já se budu potřebovat. No co je zelený platí, že jo? Tady, okay. Jako mi to píše na hodinu a 5 minut. 105. Cítím karambol. Ty vole, nevím proč, mě to píše vole 48 minut najednou. To výpočet podle posledního kola na hodno třeba. Asi protože mě tam píše 3.40 za kolo, že jsem měl spotřebu. 60 minut. No, to je jasný. OK, Lucas, get ready. Floor it, green, green, green. Car left, clear left. Kámo, já vůbec nic neslyším. Yellow flag. Green flag. Kurva! Jsem asi otočil jetze, ty vole, nakonec. Píči. Prdele. Green flag sector 1. Jsem tady stál asi úplně zbytečně, protože mapa mě ukazuje, že tam je ještě za mnou a najednou tam není. No, tak to jsem piči, ty vole. Incident in sector 2. Sector 2 is yellow. Gap 2, Metcalf, behind is increasing. It's now 1.0 seconds. Green flag, sector 2. Lap time was 133.70. Nebylní, ty vole. Máš tam pichla. Jo, před sebou.
So Metcalf behind is now 3.0 seconds. Time was at 1:33.66. Your times are good in all three sectors. Ty vole, Fillingham, kde se tady vzal přede mnou, kurva? On se tam nějak otočil. Yellow flag in sector 2. We think Abreu has crashed. A jakože celkem byl? Jo, bariéra. Sector 2 is clear. Doleva, rychlá. Tak to ta levá rychlá, no. Tak šel doleva do toho. No, to vyhazuje. Vypadal, že mu chybí kapota a levý světlo. That was a 1:33.81. Sector 3 is 0.15 off the pace. Víte, on Davida. Jo, ten byl hodně vzadu. Protože ten byl otočený v první zatáčce, byl. Aj. Činávce. Jo, s Jazzem jsou tam, no. Oni byli tam nějak jako v tom incidentu spolu. 12. Incident in Sector 1. Sector 1 is yellow. Horváty 16. Co jsem viděl dobře. Sector 1 is clear. Mid Jazz, Horvá 14. Jsi takový kokotka, mole to vola. So Metcalf behind is now 4.3. You've just done a 1:33.94. The guy behind has just done a 1:34.14. Simon ze mě musí být nemocnej, ty vole. No, nemůže se přede mě dostat. Jsi zapřed, jo? No. On to byl rozbitej někde, Simon. No, no, s kamoletem, no. Kamoleto mě dal první zatáčce, čurák. Jsem tam nacpal, ale... Ta Simon musí být trošku nasraný, no. Musí je trošku rychlejší než já, ale... Blbý místa. Teď jsem byl dlouhej. Do píči. Tak. Tak už má přede mnou. Dobrý.
piči. Jsem to posral sám, to bylo pozdě na brzdy. To je strašně nezvyk, ty vole, když nemůžeš to si brzdit tím motorem tolik, jak no. Jsi zvyklej, ty vole. Pomáhá to, vej. Hodně no. Hlavně jak jsi jakoby na to navyklej, jo, na to. No, jasně jo. Že chceš brzdit až na poslední chvíli, že jo, jako přece nechceš brzdit, vole, už. Vole. OK, no, Lucas, that's good consistency, keep it up. Kol mě to píše gumy. To Metcalf behind is now 4.9 seconds. Sorry, se někdo rozsekal, kurva, někde. We're quickest at the moment. Your lap time was 133.84. Před ním Fillingham, kamole toho Horvát. That's a new fastest lap for Abreu, 133.57. Sál jsem levá přední, ty vole. Trošku ho stahuju, když nedělám chyby, tak malinko jo, no, 2,5, má nějakých 2,9, 2,7. Čas je, ne? The gap to Metcalf behind is now 5.4. No, akorát nevím ty gumy, no.
jsem to spojoval. That last lap was a 133.80. Abro je půl minuty za mnou ještě furt, to je dobrý. No. Neposlední. No. Já byl asi boxe. On je to Miguel Abro. No. On byl asi toho v boxe, podle mě. Po té bovoračce, jak říkal Peky. Myslím, že 20 000. To ne, no. Určitě měl zavěšení v hajzlu. Petr nějaký chybičky. Jsi ho dojel? Ne, tak já tady jedu za tím celou dobu tak nějak. Myslím, že jsi tam měl víc. No ještě tam je Benzli, nebo co to je, ten je teďka za náma. Ten udělal chybičku. Takhle. Aha. Ten byl před ním jakoby, ty spolu bojovali, já jsem nezil kůži těch za nima. New fastest lap for Abreu, 133.17. Abreu is in education just now. I was going to say, we'll know it, but it's a good thing. Tady rozrážím vzduch. That lap was at 134.00. Sector 2 is 0.34 off the face. A to není ho kde předjet pořádně. Mezi 337 vzadu a jezdí 34 vepředu. To možná by tady jeden ti dojede. No. Your right rear has got minor wear. Už se na nás dostal to celo ty na člověk s Davidem. Na člověk, vidíte, tak to je zase tady. Ten to je za náma, ten je jedno místo za mnou. The actor Metcalf behind is now 6.6 seconds. Lap was a 133.74. Good consistency. Keep them coming. Seeing minor wear on your left side tyres. Ty vole, už to začínám pěkně cítit. Jak sviňá, ty vole. Kde vy máte pohotovost? Tady u nás, přímo. Je tam. $20,000. Oh.
incident in Sector 2. Sector 2 is yellow. Green flag, Sector 2. We're seeing minor wear all around. So Metcalf behind is increasing. It's now 7.7 seconds. To je peklo, píče, ten automat. Už mám, vole, abrovat 10 vteřin za sebou. A byl, vole, 40, vole. To je fofr. You are 10th off the pace in Sector 1. Sector 2 is 0.7 off the pace. Sector 3 is 0.33 off the pace. Davide, už máš na 6, co? To je úplně páté, jo. Jedeš teda. Dává, vole, 4 vteřiny na kolo, ty to prase. No, tak teď už úplně. Teď jsem to probrzdil, vole. We think you'll get about 36 more minutes from this set of tires. Korálovo. Už se to začíná nějak, vole, nelepit, ty gumy. No, to brzo. 56% mám levou přední. Dívej, kdyby si kousek pošetřil, bo. Metcalf is really new in. The gap's now 7.5.
just done a 134.73. Sector 2 is yellow. Sector 1 is 0.45 off the face. Už jsem předjel, Abreu. Sector 2 is clear. Just done a 134.46. Sector 2 is 0.26 off the pace. Lucas, track limits, come on. Jindle v boxech, ty vole, tak ten má ty gumy ještě horší, jak já. No. Gap to Metcalf behind is now 9.0. Tak když tuší, že prostě to nedá na těch jedině, na ty jedné sadě. No. Aby se s tom trápil, no. Zavři dveře. Jsme pak nějaký hamlatý obrázek, asi nějaký vyrůže. Dobrý nějaký hamlatý obrázek zpoza dveří. Víš, v Itálii se dává kocká hlava do postele, ale když si dává velký peny se dává. Je tady způsobě, já. Meraci. Meraci. All right, Lucas, asi. You're halfway yeah. Home. Got plenty of fuel. Yeah, I'm good.
Nevím, ale nebyl tam a najednou se tam objevil, tak za mnou, takže předpokládám, že to byl on. Předjet. No určitě ne skválně. Já jsem byl dlouhý na to. Ah, Lucas, dotáč, come on, track limits. Gaining on you. The gap is now 10 seconds. I've got minor wear. Your right rear tire's got some wear now. That's half fuel. You've used half your fuel. Seen a bit of wear on your front tyres. We're looking at significant wear on those rear tyres. Was a 134.88. Okay, Lucas, your lap time's pretty consistent. Operaci dobrý, a čestný. Jo, jo. Jde mu to. Ale už je dobré.
The gap to Arella behind is now 11 seconds. Možná trošku rychlejší, maličko. Seeing a bit of wear on your right front. Your left side tires are looking pretty worn now. You've just done a 134.83. Sector 2 is 0.38. Off the pace. Tak nějak se to drží, lítá to hru mezi 1,5 až 2, no. No, jasný. Nebej věc, že to je. Ne, uvidí. Ale ne, to je to. No, teď mě 3 vteřiny, 2,5, teď to ukazuje. A dojíždí mola, to už je. Teď teoreticky ty i dojíždíš mola, bych řekl. Jo. Ale to je tam měl víc. No, měl jsem 6,5, teď to ukazuje 4. Doufám, že spolu budou bojovat trošku kluci. A já se docela pnu. Ty krávo! David dá mola, ty si pak dáš mola, ne? No jasně. Ty vám musíme do boxu. Já držím to. Ty pičo, ale vůbec. Jako na penaltu, jo, ten limiter je hned na začátku výzítky. Já ani nevím, jak jsou ty boxy tam. No i tam pomalu vyhazují. Ještě jedno kolo zkusím dát, ale... Při tom finální zatáčku se jakoby rovně. Jak je no, tam leva a doprava. Your last lap time was 135.14. Jindle mě stejně dojíždí jak svině, vole, ale se vteřím teďka za 3 kola, ale... K piči. Jo, teď jsem udělal chybu. Bolí půl vteřiny v píči, vole, z toho. A volal bys Merglem už na mě. Ty vole, já nemám přišroubovaný volant, ty vole. Si říkám, že mi to nějak jezdí, vole. Arella behind is increasing. It's now 12 seconds. Ale to jsou víš, jak se zabíjejí moly. That lap was a 134.88. Sector 2 is 0.46. Off the pace. A víc za pánce. Hodně velko. To je osmičko. Ty vole. Měním gumy. Tak jen dle mě stříhne, to je v pohodě. Seen somewhere on each corner. That's 20 minutes to go, 20 minutes. To je piči. O, to vyjede.
Je, mně se vypl ty limitér do píče. To jdi do kundy, vole. Jak si ti mohlo vypnout? Nevím, nechápu to. A oh, to mrdám, ty vole. Nic mi to nenapsalo. The lap time was at 1:34.92. Já jsem z boxu pryč. Nic mi to nenapsalo. O, oh, mám půl minuty, vole, na to čuráka, vole. Zase závod v hovně. Skurvený první kolo, vole. Jste zatáčka vyjebaná, vole. Jste tam někdo si? No já jsem jako jel v pohodě, ale mě tam prostě tak jak nějak divně přišlo, že mi tam najel, vole, ten Jazz, vole, ale jestli on brzdil kvůli tomu Dorovi, který se tam otočil, já vůbec nevím, ty vole. No, tak já jsem jakoby ho lehce ťuknul a on se otočil do píče, že jo. A já jsem ho neviděl za sebou, že jo, jedou další a další a to. Kurva. Říkal jsi na někoho? No a mě to na té mapě, na té mapce, té trati ukazovalo, že za mnou je furt, tak já jsem jel pomalu a najednou byl vole kus přede mnou, ty vole, že jo. Já jsem měl úplně zbytečně jako pomalu, abych ho pustil jako že jo, abych ho tady nezdržil, vole. Úplně na píču, vole. Že vole, jsem ztratil ty vole nějakých 6 vteřin úplně zbytečně. Hnedka ze startu, vole, že jo. Ale drží to jak svině a nový gumy, to jede. To bylo ještě na automatu, ne bych to dal, to byste byli na stranu ještě. Začal jezdit na automatu, ne. Ty má to brzdění je divný strašně, no. Musíš brzdit ty vole jako hodně ty vole, aby to vůbec podřadilo ty vole třeba jak potřebuješ ty vole. No, a to se historie neptá, jestli jsi to zajel tak nebo tak. Pěkně, že jedeš. Oho. Zvědavej, co bude zítra, ty vole. The captain, Arella, behind is now 11 seconds. Žádný prášky mi nedali si vině, vole. Se mě v tom... Nejlepší bylo, jak tě to zašíval. Teď cítíte něco? Ne, zatím ne. Bim. A teď? No teď už jo. Aha. Tak já vám to ještě opíchnu. Tak mi to najel, vole, z druhé strany, vole, a říká, a tohle cítíte, říká, no tak to kurva cítím. Ti to dál, ty vole, jaký placem, vole. No on je to píchl jakoby z jedné strany té rány a na, jako ne, a pak začal na druhé straně, vole, že jo. To zkoušel, jo. Jakoby, jo, na jedné straně a... A jestli si tam... Your lap time was 1:35.00. Sector 2 is 0.6 off the pace. Lucas, keep doing what you're doing, this is spot on. 15 minutes left. Cože?
You've just done a 134.88. You're 2/10 off the pace in sector one. To Arella behind is now 12 seconds. Lap time was 134.95. There's somewhere on those front tyres, mate. Your right rear is completely worn out, mate. To vůbec nevím. Já jsem myslím, že to je postřeh. No, já jsem slyšel kočku, blbě. Jo. Já jsem neslyšel nikoho teda, jestli jste nemluvili. To nevím. Já jsem pak mluvil ještě dvakrát. Aha. To nevím. Já jsem říkal jenom, že jsem to dal už za 1.36. Zatím můj nejlepší čas vůbec celkově. Jsem nedal ani v tréninku, vole. Ale teda jako... ještě chvilku a už mi to začne srát na ruka. Deset minut ještě, jo. Já už to řídím tak jako jenom jednou. Netaháš to. Vůbec, ty vole. Už to fakt bolí, ty vole. Hele, Roberte. Robertku. Zbal si ten svůj odlen a běž zpátky do Polska. Co to děláš, ty vole? To je debilní, ono to... začalo podřazovat a pak to najednou začalo zase přidávat na rychlostech. Tak to nepochopíš. Se to podřadilo moc, jo? No. Ale fakt, to normálně podřadilo to a pak je to hnedka zase v té zatáčce dalo nahoru kvalt. No, takže ujel, no. This is brilliant. 3 vteřiny piči. Okay, Lucas. 10 minutes to go. That's 10 minutes left. No, to nechceš jezdit, toxiku. No, to nechceš jezdit. 3 vteřiny. Ve dvou zatáčkách. Your lap times are pretty consistent. Aha, tak teď to nebude odřazovat. Dobře, okej. Okay.
Tak jo. Ale nemáš hajzlu převodovku? Já nevím. Ne, nemám. Má automatickou, ty vole. Má automaty, vole, nemůže být v hajzlu, vole. Má napsal, vole. Yellow flag sector 2. Booster nedal. Yellow flag. Stejně jako já. Byl okolo, že jo? No, ale nedal to psychicky. Ne, on to je čurák. Já se ho nespavím. A už je za mnou. A noc se mě líp jede. Ale on je jako papírově přede mnou. On je papírově přede mnou. No, no, potřeboval bych tě, vole, nevím co. Mě to hodilo takovou půl kola dopředu. Musím se rozjet bajíčko, jako v Super Mario Kart, co se tam nebude nic. Nebo Revolt, ne, že bys hodil nějakou raketu, vole. Bomby, vole, byly rádi. Kde mám předjet ten Mercedes, ty vole? No nikde. Mercedes se nepředjíždí, ten se vytlačí. Merat si můj věc bude, co? Já to tak, že? Od třech lidí jsem nedostal kolo ještě, tak to je furt motivace. Takže se kluci rozstřelí, já to dodíkal. To si to jako docela dává. That last lap was a 135.13. Gap to Arella behind is now 12 seconds. Car right. Right side's clear. Right front tyre looks like it's wearing out. We think your left side tyres have had it. Come on, Lucas. Just 5 minutes left. Hold your nerve. We can win this. Kurva, se ale rozsekal do píči. A počo to jako úplně?
No, jenom. Škoda. Green flag, sector 2. Bereš doleva, vej? 10 minutes of fuel remaining. Ještě dvě kola. Nás litrů mě zbývá. Že mi ještě 8 litrů zbyde. That was a 135.10. Co je, Hendle, vole, šel do boxu nebo co, do píči? Že by. Tak ty vole, najednou ho sjíždím jak svině. Není možný. Já řekl. A, už ne. Se zasekal. No, jsem ho sjel teďka ty vole o 15 vteřin. So Arella behind is now 13 seconds. That's 2 minutes left. 2 minutes. Jo, Robert nás dojel. Čtyři. Už je to. That lap was a 134.88. Sector 2 is 0.30 off the pace. Okay, Lucas, that's good consistency. Keep it up. Toxic mě chce dát ještě kolo, vole, marmo moc. Já ho vyndám a bude. Yellow flag in sector 2. No vyndej. Dej to si dám. To by nebyl víc závod. Ty vole, další 4 vteřiny jsem si jel na Hindleho. Kurva ty kundo jedna, ty vole, to mě nasral teďka teda. Yellow flag. Car right. Jeď vole. Green flag, you're clear. Clear right. Tak co mám dělat ty vole, když mi tam najedeš? Dovnitř. Mám jít vole do kačírku nebo kam? No, jsi byl dlouhej. Tak já jsem schválně byl dlouhej, abych si nechal místo. Jo, ale na výjezdu jsem tě malem sejmul. A tak co jsem měl udělat, mi řekni. Nic, počkat, já. Myslím, že to uděláš ještě za tou levou rychle. Tak když ses mě tam nasrál. Tak nasrál, jsi byl dlouhej. Já jsem byl schválně dlouhej, no, abys tam měl místo. Já jsem se tam nasrál, protože jsem byl dlouhej. One more lap. You're P1. You're a tenth off the pace in sector 1. Sector 2 is 0.7 off the pace. Sector 3 is 0.39 off the pace. No, to víc mě sere, že mě předěl ten Meraci, vole, skunděnej, vole. Dojď. A to je kufo, vole. To řek, jo? Já tady nejsem na to už teďka na časy, já tady soutěžím o to, kdo mě nedá kolo, vole. Zda
nemáš moc kde tam tady. Před tebou? No. Přede mnou je Nigel Woods a Meraci, takže to musí být Nigel Woods. Ne, ne, ne. Kde tam pán G a to nejde. Tady vole, tady vole. Modrý? Ne. On your right. Aha. Clear right. A není to vole z jiného závodu někdo u vás? Fajný se. Robert 7. Ne. Proč? Yellow flag sector 3. Když jich poslední kolo dotřikne. Yellow flag sector 1. Green flag sector 3. Well done Lucas. Great win. You deserve that today. Tak jsem odstartoval z druhého a pro mě špatný start, vole, a od té doby a rozbil se. Od té doby jsem byl první. Nikoho jsem neviděl. Tak jsem odstartoval z posledního, dojel jsem poslední. Ale dojel. No bad. Já jsem startoval někde 11-12, tak nějak. Aha, vůbec ne. Právě, že já jsem se pak hodně vropad ke konci a nebyl jsem schopný udělat kolo už. Podívej ten vláček, jak teď dojede, ne? To bom bom bom, jo. To tam naskákalo, ne? Aspoň jsi v čele toho vlaku, víš? Jo, ale to jako toho mola jsem předjel, jakože na tom místě jsem ho fakt předjet nechtěl, ale... No já nevím, jestli zabrzdil dřív nebo něco. Jo. Jsem musel poslat, abych ho nezastřelil tak pod něj, že jo. Tak ale předěl jsem ho, takže... Paráda. Dobře chlapci, dobře jste zajeli. A Robert to dotlačil na 7. No. Ador, ty byl jsi z 16. ne? Ty byl čtvrtý. Comeback Forsberg 14. Okay. Dor startoval nějak vepředu, ale on se rozbil někde. On se rozbil, no. No. Dor se rozbil v první zatáčce, on a Forsberg. Tyba Bakus 16, on to nedal. Ale Bakus z začátku hrozně zdržoval, proto mohl nám tolika ujel, že jo? No. Asi pneumatiky šetřil, pak zjistil, že to nedošetří asi.